Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další hororovka a dneska se zahrám Opeliu. Píše se to Opelia. Takže dáme play a dáme create party. Dáme chapter 1. Start. A dáme tu Opeliu. Moc se těším. Ale no. OK. Sprint, OK. Všechno jsem připraven, takže tak no. Before in... No, já to nepřečtu. OK, nějaký pán. OK. There are several cases of disappearances in the village. We will give you more information soon. Just prepare to go there. Nepotřebuji tvoje rady, brácho. That's all. You can go. Úplně vykryplený. Kam? Halo. OK. Asi mám jít do auta? Ne. Nemám jít do auta. My máme jít přes les. Cčkem se kroučuje. Tady proklikám, že jsou klávesnici jen tak. RT. Já jsem dal nějaký triček, lidi. Někdo mi volá, tak to zvedni. Hello, can you hear me? No, I guess the director explained the situation. I know you are a very competent investigator, but stay on your guard. This Ičkem to case dělám. is really strange. Ale vypadá to jak zbraň lidi, OK. By the way. Chytnu to. OK. Tady jdeme asi do té první budovy, já nevím, co tam jako může být, ale určitě tam bude nějaký bubák, už to vidím. Nějaký dveře a nějaké trůhelníčky. Máme tady nějaký trůhelníček. Je červený. Ještě žlutý, zelený a modrý. Takže jdem na ně. Střih. Konec střihu. OK. Jdeme najít žlutý, zelený a modrý. Je to žlutý, prosím? OK. Nějaká věc. OK, někdo tam mluví, ale nás to nezajímá, protože jsme celou Sigmy. OK. Můžu spadnout do vody? Dobrý, nemůžu. Tady je nějaká ruka, ne? Víš co? Vidím tam zelený, OK. Zelený na posteli. Máme zelený trůhelníček. Se připadáme naše paní školka na matematiku, kámo. Ale fakt. Tak to tam teda jako dáme a tady máme další dvě budovy. Tady typuju, že bude další trůhelník a tam asi taky. Tak dáme tam ten zelený, prostě ho tam hodíme. A jdem dělat tričky. Kamo, já se vás nebojím, já mám zbraň. Jako. Si myslím, že se bojím jak blázínok, ale oni jsou blázníci. A vyšel nahoru, protože tam je výhled. A prostě tak no. Kdyby tam byl bubák, tak ať můžeme skočit dolů. A asi můžete vědět, co se stane. Ale doufám, že tam nebude bubák. Protože doufám prostě. A lanovka, OK. Peníze! $10! Jako vy si říkáte, že pro někoho to je fakt málo, ale pro mě to je jako fakt luxus. OK. No nic. Takže dám dát modrý trůhelník. Máme červený. A dáme zase dělat tričky. Wow. Bang. Prostě tak moje dětská představivost. Tady je, kde to je? Jaký papír? $10, kámo.
kámo, si děláte srandu, že jsem to neviděl. Ok, já jsem to chtěl vylez, asi ne, ale může to být, můžem. A proč bych tu chodil, jdem běhat, kámo, jsme bingo, prostě. A vyložíme tam poslední. Myslím, že to někdo bude. Co to bylo? Kámo, a co jako teďka mám dělat, kámo? Mám to jako něco dělat s tou tyčí? No co to je toto, kámo? Nemůžu skakat, aby to obskočil jako normálně. Ok, tak jednou prknout děláme. To bude snad dlouhá práce. Ok, a jako to by se to páčilo, jako mohl nechat, jako by neříkám nic. A nic, není to už vidím odtud, tak dám. Bang, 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 bang. Slyším nějakou paní, která brečí. Nebráč, kámo. Jde za tebou Sigma, chceš, aby ti nakopal prdel, tak ještě pokrašuj. Dobrý. Pojď! Tam bych si posvítil zrovna do toho pravého rohu, no. OK. Co? Kamu? OK. Jsem někde. Nějaký šachtě. Střih. Konec střihu. OK. Jdem dělat tričky. Bang, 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 bang. Nebudu poslouchat. Exit. Kámo, to jsi mi nemohl říct dřív, brácho. Jako, proč bych ti věřil, hej? I kdybys mi to říkal. Ty jsi mi to ukazoval, ty jsi mi to neříkal, jako. Já stoupnu a ty lehneš, kámo. 2, 9, 2. 2, 9, 2. 2. Raz, 2. Tady bude nějaké kód ještě. 906 906 906 906 906. OK, 906. Správně? Tak jaký, kámo? Nevím. Pojď! Ten poslední to určitě bude. Ten bude tady. Kolik? Tam k tomu si máš dojít. To není fér. 627. 670. 627. 627, OK. 627, 627, 627, 627. 627. 6, 2, 7. Mám to správně, lidi, zkontrolujte to. Jestli to mám správně, protože jsem co? Nejlepší. A tam byly nějaký dveře, tak si budu teďka odemklý, že jo? A jo, jsou odemklý, kámo. Kde je ten kód? Jakoby... Tady to nevypadáš moc safe. Jakoby... OK. Dobrý. OK. Mám stát, když tady bude nějaká ruka, bude se na mě dívat. OK. Jste být opatrný. Tak už zalez, nikoho nezajímáš, kámo. Už to připlavu normálně, bych chtěl. Abych to možná i přeskočil. Já jsem nesvrten. Stop. Když to na první pokus, tak dáte follow a like, jo? Taky na první pokus to musíte dát.
Ne až na 20. Jo? Musíte hned. Jo, hned. Prostě. Já jsem koukl. Buffy by buff. No nic, a tady mám obludu, kámo, tady na mém. Jako nevadí, že když se pohnu, ale když se otočím, tak tomu nevadí. Jakoby. Dobrý. Já si můžu hejvat, když se nedívá. To je OK. A teďka ty 20 rukou, ne, tam brácho. Kámo, když ta ruka nemá ani žíly, nic, ta ruka jako kdyby byla jako ruka, ale prostě bez žíl, chápeš? Prostě ruka. No nic. Stop! Wait! Kámo, voda je na střeše, kámo. Kdybych chtěl, tak udám akadadabra, more a už to všechno tady vzpadne. OK, jdem do dalšího levelu. No nic! Co to je za vykryplenou obludu, kámo? Jo, dobré, ale. OK, jaký mám reflexy, kámo? Bang! Bang! Jdeme na to! Nesmí mě zabít! Nesmí. On je zaprdelý! Slyšíte to, lidi? Já se otočím a půjdu naproti a řeknu wait! A pak uteču. Ne, to neudělám, na to nemám koule. Jako, prostě, ne, jakoby, prostě koule jako taky ty hrací kuličky, jak byl ve Squid Game, chápete? Takže tak. Ne, on na mě zabije. Let it go, obludu přejel kamion. Kež by se to fakt stalo, jo, ale... Kámo, můžeme přestat nahánět? Já bych jel Brexit, kámo. Prostě, kámo, typka neví nic. Já mám úplně zaprdělý, ale že úplně... Budu klikat Ečko jen tak pro jistotu. Kamo, jen tak. To bylo. On byl kus, já jsem kus a byli jsme oba dva kus. On nebyl jako vůbec jumpscare, jo, baby, ale... To je crazy. Teďka to bude jako něco jako peta, viď, kámo. Peta. OK. Tak se pohní! Vstaň, ty lína! Ty hovňousku, nedělej zle. Kámo, rána tata příšera se nenáhňá, tak vypadala jak kapusťák, jo, ale... OK. Tak jdeme dál. Kámo, je tu sprint? To i kdyby, kámo, tady teďka za mnou byla příčera, tak se rozeběhneš tak. No. So crazy. To je spalisté bezděláci. 15! Těch tlačítek. No nic. Než já to udělám, tak tady, kámo, do rána ještě budu. No, tady jsem teďka byl mrtvý, no. Cčko. Tady se to nemůžu obludat. Jak se nechytne obluda? Nemá to smysl. Počasí je... Chicken jockey si řek? Ha? OK, mám 4 batny. Já jsem se dal, že to je nějaká postava. Ona byla u mě. Slyšíte to?
typek ready jak já. Fu. Pojď sem. On byl tady. Oh my gosh. Já se bojím. Kámo. Dobrý, nikoho nezajímáš, kdo se tě nikdo neptal. Kámo, já jsem pokakaný. Něma. Abys za faku nedržel hubu. Chodíme do kolečka, kámo. Shut up. Haha! Posíženče! Ha, pojď! Kámo. On mi dělá fakt velký tlaky. Oho, já bych tady zůstal navždy, kámo. Bra. Cigán. Oh, fuck. OK, kámo. Tuto je ta nejtěžší hra, co jsem někdy hrál. Jako by the way. Tuto není možný. No, se nedáš nikdy, kamarády. Ty ocelová mrtko. OK. Poslední 3, ta 2. Jaký kill tu? Ty krása. Hej, ha. Jaký surprise? Chceš jako pěstí? Kendras. Trošku chicken jockey, kámo. Bla, bla. Chceš pěstí i. More, Bla, bla. Asi budu myslet, že někde daleko. Tak tam dáme pěstí. Ty bych šel tam, takže já půjdu sem. Poslední potom. Kámo. Já jsem... Týpek byl za mnou. Ten kámo hubenej. Hubeňour. Poslední baton. Mám to. Escape. Oh, já jsem to dal lidi.
Oh my god! Oh my god! Lidi, bych to ukončil toto pro dnešní video vše a já vám děkuji za vaši pozornost. Zatím, pa pa!